Dneska se koukneme na mega epický souboj Godzilly a Mechagodzilly. Je to opravdu šílená bitva a budete překvapeni, jak to dopadne. Děkuji kanálu Gojiramania za tohle úžasný video. Dáme na tomhle videu jeden like. Co to tady máme, lidi? To prostředí se mi vůbec nelíbí. Je to dost depresivní. Moc nevím, na co se to probá, koukáme. Co to je, to nějaká Godzilla? Nebo co to je? What, to je ta Sharkzilla? Koukněte se, jaký má zobák. A tohle je Mechazilla. O můj bože, ona se nabíjí. Ona se nabíjí. Já chci vidět, jak je obrovská. Jaká z nich je větší? Jako, to jsou nějaký Godzilla, tohle je nějaká podvodní. Tady je strašně moc druhů Godzilla. Tak to bude epická bitva. Koukejte se, jak je obří. Lidi, jaká Godzilla si myslíte, že vyhraje? Nějaká žraločí, mechanická nebo klasická? Já fakt netuším, jsem na to mega zvědavej. Tohle bude epický souboj. Koukejte se na to, nesem prostě plave ve vodě, zatímco tahle mecha Godzilla ničí město asi. Nebo nevím, co dělá. Ale nevím, co tady tohleto za stvoření. Jak ho nabrala? A teď nějaký speciální robotický atomic breath. Podle mě to zvíře, nebo co to bylo, úplně zničila. Úplně ho rozdrtila, lidi, tak tohle je hodně epický. Ta Mechazilla je neskutečně OP, ta to podle mě vyhraje. A kam jde? Ona je někde ve městě a už se střetla s tou klasickou Godzillou. Tohle bude zápas tisíciletí. Já ale držím palce asi Mechagodzilla, ta mi přijde víc sympatická. No pojď, Godzilla, bojuj. Co tady tohle? To je ta Mechagodzilla asi. Tam měla červený atomic breath. Je to ona, ne? Jo. Koukněte se, jak je velká. On je tak velká, jak jeden barák. Jako, abych vám řekl pravdu, to je docela dost. To je docela dost. To je vysoká tak 200 metrů. No, 100 metrů spíš. Koukejte se, jak úplně všechno ničí tím atomic breathem. A ta klasická, ta ještě svůj atomic breath neukázala. A už jdou do sebe. Chudáci obyvatelé toho města, lidi, vemte si, že tam žijete. A prostě najednou vám vyleze do vašeho města Godzilla z nějaké hory a ta druhá tam vyleze z nějakého moře, jo? Vy máte prostě město, které je mezi horama a mořem a z obou stran tam jdou Godzilla. Jedna mechanická, druhá normální. Já bych se asi zbláznil. Ale bude to zajímavá podívaná. Koukejte se na to. Už jdou do sebe, už jdou do sebe. Mecha Godzilla se rozběhla, ona poslala rakety. Wow, tak to bylo mega, to byl dobrý útok. Haha, jaký dala. Teď se nabíjí a znova. Mecha Godzilla je zatím jednoznačně lepší. Koukejte se, jak jede, lidi. Ta je prostě next level, co si budem. Mecha Godzilla je mnohem lepší. A ta klasická se taky snaží, jo, snaží se, to jí musíme nechat. Ona jí vrazila hlavu do baráku. Chudák klasická Godzilla tu hlavu ani nemohla vytáhnout. To byl docela trapas. Pokračujem. Ničí všechny baráky, už se asi trošku naštvala a zapne beast mode. Ona tam jenom leží, ona prostě dostává. Znova po ní mechanická skočila. A ta klasická, ta sebou nechá vytírat podlahu, lidi. Co dělá? On nechce roztrhnout pusu. A jaj, klasická Godzilla se nabíjí, lidi. Myslím si, že teď se začne i klasická Godzilla hodně projevovat a nebude to už tak jednostranný. OK, nabila se. Střelila jí přímo do hlavy tu Mecha Godzillu, lidi. Musím říct, že jo, takovýhle souboj jsem čekal. Trošku víc napínavej, víc epický. Teď si ty Atomic Breathy srazili, jaký vyhraje? Mecha Godzilla, ne? Mecha Godzilla za mě je víc epický, jako. Jo, vyhrála Mecha Godzilla. Tady to nandává, lidi. Ale tak, to bylo předem jasný. Mecha Godzilla má výhodu, že je plná technologií, zatímco klasická Godzilla je prostě jenom živočich. Zmutovaný, ale živočich. Jedem, Godzilla. Tam jsou letouny, oni se jí snaží zastavit. OK, tohle s tím asi nepočítala. Oni to naprali do čumáku a mezi tím, co jí rozhodili, tak toho klasická Godzilla využila, lidi. To je nefér. Tohle není fair play. Kdyby se hrálo fair play, tak už je dávno po klasické Godzilla, na 100%, ale oni museli podvádět. Ale i tak, ona to podle mě zvládne, lidi, protože Mecha Godzilla je mega dobrá. Bojujeme, Godzilla, tak do sebe. Zatím po sobě jenom křičí teď. Mecha Godzilla je na zemi, ale koukejte se, ona se zvedla a jde opět do boje. Jo, nechce dlouho ležet. Prostě činí, dělá činy a bojuje. Godzilla se nabíjí. I Mecha Godzilla se nabíjí. What? Ona udělala nějaký výbuch, to bylo cool. Co se stalo?
se tam stalo, lidi? What, tohle ta Sharkzilla? OK, přišel někdo novej do boje. Nevím teda, kdo to je, ale bude to asi dost epická bitva. Už takhle, je to fakt mega. Úplně extrémně vyrovnaný souboj. A teď se tam připletl někdo další, chápu to správně? Nebo moc nevím, co se stalo, OK? Přišel tam někdo novej. Co to je za monstrum? Co to je, proba? Vypadá trošku jak nějaký žralok. Co to je? To je spíš nějaký dinosaurus asi. Koukejte se, jak fajtí lidi. Už tam přišel. Oni pomáhají lidem. A odchyťte člověka z ního. Vemte si, že by se zhroutil barák, ve kterým jste. A sotva by vás zachránil. Vy byste úplně vylezli ven, viděli byste světlo světa. A v ten moment byste se podívali za sebe. A tam by byla nějaká Godzilla, nebo co to bylo, s obřím jazykem, a ta by vás snědla. Prostě byste si už říkali, jo, já jsem to zvládla, přežil jsem. A pak by vás snědl nějaký mutant hnusný. Jo, tomu se říká špatný den. Ale boj pokračuje. A tenhle týpek se už do toho jde taky zapojit. No tak pojď, kámo, ukaž se, co je v tobě, tyjo. Jsem na to docela zvědavej, co ukáže. Napíj se taky. On má taky nějaký atomic breath, nebo nemá? To je taková mini Godzilla. Něco jako pejsek pro Godzillu, lidi. Ale ona jde do Godzilly. Docela dobře jí dává. Já jsem čekal, že půjde do mecha Godzilly, ale ona bojuje po boku mecha Godzilla, to nechápu. Já bych spíš čekal, že bude týmovat s tou klasickou Godzillou, protože oba jsou to prakticky živočiši. Zatímco ta mechanická je robot, ale ne, jdou proti sobě a mecha Godzilla se zatím raduje a využívá situaci. No tak bojuj. Každopádně Godzilla se nabije a odpálila. Jak ho odpálila, chudák. Ne, na ní spadne ten barák. To asi nezvládl, co? To asi nezvládl. Co se stalo? Co se tam stalo, pro boha? To nevypadalo vůbec dobře, lidi. Chudák. Ale přežil to, to je hlavní, že to přežil. Atomic Breath přímo do něj! Teď to bude zase Godzilla Mecha Godzilla. Klasický souboj titánů je zpátky. A vyhraje jenom ten nejlepší. Tak jdeme do boje, Godzilky. Jdem! Co se stalo? Oni už jako bojují celou noc? Chápu to správně? Oni bojují už celý den, že už se setmělo, lidi. Tak tohle je hustý. Já se divím, že v tom městě je proud, když tam takhle fajtí. Bych si spíš myslel, že tam vypadne. A letí tam další letouny. Ne! Zase v ten nejhorší moment, lidi! Zase v ten nejhorší moment! Už jí měla! Ta mecha Godzilla už měla! Připravovala se jí dát poslední hit a přiletěli tam letouny a zastavili to. Děláte si ze mě srandu! Tohle není vůbec fair play! Koukejte se na to, boj pokračuje! Jo, nechápu, proč to ty lidi kazí, lidi. Já chci vidět prostě pořádnou show a nechci, aby to zastavovali letouny, jako to není ono. Na tu klasickou Godzillu spadl nějaký kámen. Jak kdyby spadl kokosový ořech na hlavu, to vypadalo, lidi. OK, tam přijeli i tanky. Oni to prostě musí kazit, ta armáda to musí kazit a musí se do toho plést. Proč? Dokážete mi to vysvětlit? Já chápu, že Godzilla bojuje za lidi, ale i tak není lepší se kouknout na pořádnou bitvu a nepřerušovat to. Chápu to, ale zároveň mě to trošku štve, OK, ale jako patří to do toho, lidi. A mecha Godzilla, ten to nic nedělá. To je úplně next level, ta s tím nemá problém. Klasická Godzilla. OK. Přišla tam. Mecha Godzilla jí přeskočila. Naprala jí to přímo do hlavy. Jako neříkejte mi, že není olevlejný. Ona chytla za ocas a teď si ní hodila. Já se divím, že jí unesla, jako ta klasická Godzilla mi přijde těžší. Ale hodila s ní docela easy, tyjo. Ne, spadl barák, ono to spadne na tu Godzillu. OK. Co se stalo? Tohle už muselo sundat, ne? Nebo nesundalo? Vypadá to, že ne. Další rakety jdou do ní. Klasická Godzilla už je u konce, lidi. Podle mě už fakt končí. Ta už nebude pokračovat. Další Atomic Breath. A ty Atomic Breathy se znova srazily. A teď se ukáže, jaký z nich je silnější. Opět to vybouchlo. A Mecha Godzilla odletěla. A klasická vstala. Tentokrát vyhrála souboj Atomic Breathů klasická Godzilla. Celkem překvapivý, já jsem to nečekal. Boj pokračuje. OK, srazili se znova. Mecha Godzilla. Koukejte se, ona běží do ní. Jak to do ní napravo? Ona jí zvedla nad hlavu a letí s ní do vzduchu. Tak tohle už jí na 100% zničí, lidi. Jak to ta Mecha Godzilla dělá? Ona je úplně jinde než ta klasická. To je neskutečný. To město se zhroutí, ne snad. Kolik má klasická Godzilla tun, pro boha? A spadla z takové výšky do města, tak kdyby tam spadl meteor, lidi.
Každopádně město pořád stojí překvapivě. Ale teď už klasická Godzilla tahá za hodně krátkej pro vás. Koukejte se na to. To dostává neskutečně, teď to do ní napere laserem, OK. Tato nezvládne, neříkejte mi, že tohle zvládne. To už nemůže zvládnout, nemůže prostě. To nepřipadá v úvahu, že by tohle klasická Godzilla zvládla. Tak co je už po ní, lidi? Co myslíte? To hned uvidíme. Je po ní? Ne, není, ona znovu otevřela oči, what? Ta vydrží všechno, ale Mecha Godzilla už říká dobrou noc a chce ji ukončit. A klasická Godzilla, ona nic neudělala? OK, ona jí dala Atomic Breath přímo do hlavy, lidi. To už nemohla zvládnout, ne? Co se děje, tam letí? Co tam letí? Co tam letí? Víte to někdo? Co to bylo? Co to proba je? To nějaký. Nějaký brouk, nevím co to je. OK, ten jí ozářil. What? Co se právě děje, lidi? Víc zvrácený a šílený to už prostě být nemohlo. Ale jo, je to ještě šílenější, než jsem si myslel. To byl nějaký brouk, co oživil klasickou Godzillu. Jestli vy víte, kdo to byl, tak mi to napište dole do komentářů. Já neznám tak dobře Godzillu, OK? Co to je? Co to je nějaký motýl, nebo nechápu, co to je světluška? Nechápu, co dělá lidi, prostě ona vždycky osvítí tu Mecha Godzillu. A ona dostane úplně šoka, je mimo. A je to úplně obří. Co to je proba za brouka, když je úplně mega? On je větší než Godzilla. Co to je? To prostě je úplně mega šílený souboj. Co tam přišlo? Co tam přišlo? To není Godzilla. To je nějaká jiná Godzilla, to je červená, nebo to je ta, co byla na zemi a akorát se nějak nabila? Tohle je nějaká Farzilla, lidi, ohnivá zila. Tak bych to asi pojmenoval. Je prostě úplně červená, úplně rudá. Teď už to bude asi trošku na stranu Godzilla. Jo, předtím jsem hodně věřil Mecha Godzilla, ale potom, co se stalo s tou klasickou Godzillou, jak je teď úplně rudá, vypadá dost nebezpečně, tak si myslím, že klasická Godzilla vyhraje. A Mecha Godzilla bohužel. Ta dostane, lidi, ta dostane, nebo ne, uvidíme. Pálí po sobě, ona úplně zrudla. Jo, teď už Atomic Breath v souboji vyhrála, ta červená, já jsem to říkal. To bylo jasné, ona vypadala mega silně, šel jsem úplně respekt a docela dost i strach. Znova! Teď už Mecha Godzilla vůbec nestíhá a dostává pořádný bomby. OK. OK, ona se vypla. Neříkejte mi, že už to... Ona už je nějaká rozbitá, už teď problikává, lidi. O můj bože. OK, pálí po ní Atomic Breath. Znova dostala. Co to je? Já jsem fandil Mecha Godzilla. Ona dostává takhle, lidi. To nemyslíte vážně, že ne? Proč se tohle stalo? Neukončuj, prosím. Mecha Godzilla, já ti pořád držím palce a věřím, že to zvládneš, prosím, zaber. Ona to nedá už, lidi, asi, nebo dá. Ježíš, ona dostává strašně, ona dostává hrozně, já se to nemůžu dívat, protože to nedopadne dobře, to nedopadne dobře pro moje oči. Jo, dostává hrozně. Ona se už nezvedne bez tak. Ona se už bez tak nezvedne. Co? Ten motýl odletěl? Co se stalo? Co se tam právě stalo, lidi? Víte? On ten brouk, nebo co to bylo, nevím, dal sílu té Godzilla, aby se z ní stala ta ohnivá, rudá. A jakmile sundala Mecha Godzilla, tak si tu sílu znova nasál zpátky. A ta Godzilla žije, je plná sil, ale už není tak OP. Byl to dost divný, ale chápu, chápu. A vyhrála asi klasická Godzilla. Tohle mě celkem mrzí, lidi, tenhle konec. Jo, fandil jsem Mecha Godzilla, ale vyhrála Godzilla. Vyhrál ten lepší. Děkuji vám za sledování videa.